Už natáčím. Vole, takže se bojím. Čeka tam zatím je. Je to tam furt, prostě to tam furt je. Co tam je zase? No zatím tam jsou, až tam, už jsem u 3. Ty už si najít 3. Jo, a už se bojím, začínám se bát. Já se bojím ani myšičky. Šáry. Ne, já nebudu otevírat. Já se nechám rozsvíceno. Šáry. Ne, králíček mi utekl. Králíčku, nechoď. Králík debilní. Ale mám, nebo já jsem ještě nezavřela nic. Je u kamery. Tak zavři. Už jsem zavřela. Jestli Liška. do kamery, tak rychle otevři. Zavři. Co máš tam Foxyho? Máš tam Foxyku? Ne, čučí do kamery. Co čučí? No čučí do kamery, prostě zajda. Zajda? A Čika tam sedí. Já mám strach. Já jsem úplně strach vyděšená. Až to začne řvát do pryč. No natáčím, ať furt čumí do kamery. On mi ji chce vypnout, anebo co zkoušíš? Otevřít mi dveře? No to snad ne. Jestli ti bude klepat na ty dveře, to se může stát. No teď tak. On je za dveřma, za mýma. Já ho tam viděla. Tam máš lampičku, už tak tam máš lampičku. No vždyť já jsem rozsvítila a on tam byl. Hele, ale... On je u mě. Tak, to je blbý. Jo, až krábe ti... Čika! Jsem v prdeli. Kolik máš procent baterie? Čika mi utekla. Ale kolik máš baterie? Málo, červená. Jsem v To prdeli. je blbý. Vypli mi 7. Čika debilní ti. Oni mi vypli všechny. Čika. Ta debilní čika. Až na 1. Zajdo? Ne, Zajdo, nechoď ke mně. Mám infarkt. Jde, jo. To chci vidět. Jo, čekejte. Ne. Tady. Já hraju. Freddy sedí. Ne! Bohonka, čekejte. Vole, ne, pryč. Čekej, prosím tě. Co, už ti vypli baterku? Vypli mi. A je tam. Freddy. Jo, to se tam vždycky Freddy. Jak hrajete spolu. Zabil mě Freddy. Zabil mě Freddy, stojí tam. Byl to vypla. Tak to štrudle. Čekejte, začnu to teď řvát. Šakulej zacpat uši. Okay. Zatkvěte si všichni uši, začíná to za chvilku řvát. Hej, slyšeli jste to? Jo. Vypnout. Hej, štrudle, tak to dotoč a pošli nám